Na mikrofonu trenér Rysu Martin Janeček po dnešním vítězném utkání Rysu proti Kolínu. Pane trenére, asi to byl těžký duel, ale 3 body jsou doma, tak zajímá mě vaše hodnocení. Tak samozřejmě si vážíme jednoznačně toho vítězství. Viděli jsme, že bude těžký to vítězství. Škoda, jsme nevytěžili z převahy v první třetině. Já si myslím, že tam trošku ještě hosté spali, byli v autobuse a my jsme to málo využili, vůbec jsme nestřelili na branku, přehrávali jsme situace, ačkoliv jsme byli neustále v držení kotouče, tak jsme nechodili do brány a bylo tam víc rotací než střel ohrožení branky. A to byla první chyba, že jsme nevyužili prostě tady toho momenta. No, potom soupeř srovnal a my jsme se začali trošku, ne třeba do výsledek, ale samozřejmě v té srovnané hře soupeř i občas zahrozil a naštěstí neměli Golmana, který to zavřel dneska. A myslím si, že to byl důležitý pro ten závěr, kdy jsme tam trošku zmatkovali a po té přestávce bylo vidět nervozita a trošku zase ta vyhranost. Takže musíme do toho vklouznout, máme před sebou 2 zápasy venku a díky tomu dnešnímu vítězství, které nás mohlo na jednu stranu uklidnit, na druhou stranu zpozornět, jsme mohli a toužili bychom určitě jednoznačně o nějaký další vodní zvenku. Už jste říkal, dnes spolehlivý výkon Ondřeja Cetla, tak kdy jste se rozhodli vlastně pro angažování? Bude to jenom krátká výpomoc, anebo tady bude ještě na nějakém utkání? Může to už prozradit, anebo to bude ještě na konzultaci s trenérem Třince? Mezi trenérem jsme se řešili zatím jednoznačně ten dnešní zápas. On asi řekl sám o dnešní start a my jsme to akceptovali a pokud to zešlo z jeho, bylo vidět, že chce chytat, že se do toho dostat v A týmu, tak jsme mu vyhověli a myslím, že jsme to udělali dobře, i když naši golmani chytali výborně. A teď chceme chytat naše mladé golmany. Takže uvidíme, jak se bude vyvíjet situace a pokud se někde vyvine tímto směrem, tak se nebudeme bránit, protože dneska nás přesvědčil, že tomu umí parádně přistoupit a je to perfektní profesionál. Dneska ani nehrál vlastně Oskar Haas, tak byl to z důvodu toho, že měl velké vytížení na těch 20, takže dostal volno od vás. Oskar měl těžký program před soustředěním v nároďáku, těžký týden s nároďákem. Že to sledoval, chodil jsem i na tréninky, tak vím, že dostali docela naloženo a ta porce zápasová byla obrovská, protože jsem se s ním domluvil, že dneska odpočne, zítra lehce potrénuje a ve středu už bude zase plné polní a půjde do své lajny a bude pokračovat a budeme zase stavět na jeho růstu a budeme se snažit, aby se pomoct mu k tomu, aby se dostal třeba i do nominace, že bude mít štěstí a bude dobře pracovat a bude dobře rád. Takže o to se všichni budeme snažit, budeme mu to psát, takže já myslím, že si to zaslouží. Do mikrofonu pan Petr Martínek po dnešním utkání kolínských kozlů ve Fitku Místku. Pane Martínku, zajímá mě hodnocení utkání, jak jste viděl dnešní duel ve Fitku Místku? Tak my jsme ho duel prohráli, gratulujeme domácím a myslím si, že jsme tady předvedli velmi dobrý výkon a že jsme si minimálně bod měli zasloužit, ale bohužel nejeden gol se nevyhrává, jo. Nebo dá se říct, že čistě se berou body. Takže my jsme zklamaný, my jsme se měli víc pouštět do střeleckých pokusů, my jsme to hodně přehrávali, chtěli jsme dávat krásný goly do prázdné brány a byli jsme za to potrestáni tím, že nevezeme ani bod, jo. Ale musím před klukama smeknout, od půlky zápasu minimálně jsme prostě tvrdě pracovali a šli jsme si pro nějaký ten bod. Bohužel jsme tam udělali ve druhé třetině 2 takové fatální chyby, které o tom utkání rozhodly, ale jak říkám, já musím smeknout před klukama, protože ve třetí třetině jsme domácí rekmu zavřeli a na nic jsme je nepustili, ale bohužel nestačilo to. Dali jsme jenom jednu branku a jdeme domů, nemáme nic. Velkou překážkou pro vás asi byl Ondra Kacetl, extraligový golman, tak asi jste se nemohli připravit na tuhle variantu moc, je? Nepočítali jste si? Na rovinu nepočítali jsme s ní, na druhou stranu překážkou je to pořád jenom brankář. A jestliže my stojíme 2 sami před bránou a přihráváme si, říkáme si, ty si dej gola, nebo ty si odej. Ne, my jsme měli střílet, my jsme měli zakončovat, pak by tam třeba něco padlo. A my jsme i tomu Ondrovi prostě hrozně ulehčili v tom, že my jsme nezakončovali. Jo, my jsme tam měli tolik pokusů a ještě jsme to zkazovali, co si hřiště do kouta, jestli dáme z kouta gól, prostě ne. Takže tím jsme to hodně ulehčili. Děkuji.